Všechny milovníky dobrého jídla přilákal 6. roční guláš festu do Petrovic u Karviné. Tělovýchovná jednota Interpetrovice převzala jeho organizaci po svazu žen. 6 soutěžních týmů bylo převážně místních. 5 místních a jeden tým je z Karviné. Každý recept měl svou zvláštnost. No, mezi to byla popolí. Dojí to mlíko a pak se z toho udělá guláš. Hodně cibule, hodně lásky do vaření a co se podaří, to budeme prezentovat. Připravili jsme si letošní guláš hovězí, pouze jenom hovězí, a věřím, že bude chutnat. Připravili jsme si speciální hovězí guláš. Ten tu po třetí, 2 ročníky jsem nebyl. No a máme vepřový guláš, skyty z plecka, na slanince, cibula, základ. Potom to všechno zarestujeme, dochutíme, zalejeme a budeme dusit. My jsme Nautika Karviná, se sídlem tady v Petrovicích, vaříme potapický guláš hovězí z potapěče. Pravidla jsou pevně stanovena již od začátku. Od 10 hodin si jednotlivé týmy mohly připravit pracoviště, od 12 hodin pak se začíná vařit s tím, že od začátku úplně, to znamená krajení a tak dále, až do nějaké 16. hodiny, kdy proběhne vyhodnocení. Vše bedlivě kontrolovala připravená porota. Jsou to kuchařky z místní základní školy a budeme chtít vybrat ještě 3. do poroty, a to asi z publika. Soutěžící však nejen vařili, ale také museli zdolat 3 připravené soutěže. Jedna je v pití piva, druhá je ve střele na bránu a třetí je bowling. Nejlepší guláš nakonec uvařilo družstvo nováčků s názvem Fanoušci Interu. Stříbrnou příčku obsadil tým TJ Inter a 3. skončili potápěči. Po slavnostním vyhodnocení pokračovala volná zábava s posezením a pozvanou kapelou. Z 17 hodin, až proběhne tedy to celé to vyhodnocení a rozdají se ceny, od 17 hodin přijde skupina UFO, která tradičně hraje na guláš festu tady v Petrovicích. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.